Není tady náhodou pan Stejska? Já jsem milionář. Milionářu blbý, obvěsila se ti koza. Co? Bolek Polívka. Kájo, ahoj! Já tě znám! Ty mě neznáš? V úspěšné legendární komedii. Toto je Irenka Fojtíková. Hajzle. Guten Tag. Dědictví aneb Kurva Hoši Guten Tag. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.